Ahoj, já vás vítám všechny u nového videa a dneska to bude další swap. Já jsem dneska právě teďka před chvilkou přijela ze schůzky se svojí věrnou čtenářkou Tereskou. No a když jsme si domlouvali, že se sejdeme a když jsme se domlouvali detaily ohledně naší schůzky, tak jsme se nějak rozhodli, že rovnou spustíme i swap a vyměníme si mezi sebou balíčky. Takže já teďka přijela a teďka jsem si přinesla tady tu krabičku zabalenou, tady ten balíček. A s váma bych to ráda společně otevřela. Jednou už swap jsem dělala, to byl s Lenkou, s Lenou Čerge, a dneska teda přichází druhý. Takže takhle balíček se sovičkama. No a půjdeme se spolu podívat, co teda v krabičce všechno je. Já jsem docela zvědavá, protože Tereska byla z toho hrozně nadšená a říkala, že vybírala tak, aby se mi to hrozně líbilo. Takže jsem zvědavá. Takže tady mám krabičku od Teresky. No a jdeme do toho, jdeme se podívat, co se tam najde. Jo, tak hned na úvod koukám, že se tady našli krekry pro pejsky. Ono totiž, já občas na Facebook blogu házím fotky psů. Já mám kolem sebe strašně množství psů, mám tam psy svoje, nebo ty, který má tady babča, kde bydlím. Pak tam máme psy od přítelé a podobně, takže já tam házím fotky. Takže Tereska myslela, že poslední fotka pejska, který tam byl, což byl náš Táďa malej, je můj, tak mi tady pro něj poslala do brusku. Posílá Táďovi. Takže já teda Táďovi to nedám, protože Táďu tak často nevídám toho pejska, ale dám to našim holkám, našim fenkám, který teďka někde tam venku běhají a určitě se budou radovat z tohohle. Takže tady to je hezký hned na úvod pro naše pejsky, to budou rádi. Takže tady se děkuju, je hezký, že nemyslela jenom na mě, ale i na mý okolí. No a teďka jdem teda na to, co tady mám v krabičce já. První, po čem jsem sáhla, tyjo, páni, teďka mi zrovna došel, mám tady krém od Essence, je to tak, když si někdo syslí limitky, tady Terka píše, ona mě už dřív psala, že jich měla hodně těch krémů a vlastně jeden už mi dávala, takže tady mám vodní druhý. A je to ta zimní edice Caramel Hot Chocolate. A zkusíme ho, já jsem teďka měla jahodu, tu jsem právě tenhle ten měsíc dodělala, ta bude v dalším spotřebovánu. Takže jsem ráda, že můžu a tam krásně voní po karamelu a po čokoládě. Opravdu je to hezký, takže z toho mám radost a prostě krému na ruce není nikdy dost. Tady ty jsou opravdu super, tyhle od Essence, tato limitka, a je škoda, že se jedno jenom o limitku. Je fakt, že to jsou jako opravdu takový vánoční vůně, parfumace, ale jako třeba v nějakých jiných parfumacích by mohly být dostupny i běžně. I když jsem teďka někde slyšela, že by snad i měly být v některých drogériích. Takže uvidíme, tady mám teda krém na ruce od Essence. Pak další, po čem tady sáhnu, je balzám na rty od Carmexu. Tady mě k tomu Tereska píše, že je považován za krále svého druhu, snad si cestu na trůn probojuje i u tebe. Takže super, konečně můžu vyzkoušet i já Carmex. Já už jsem hrozně dlouho po něm pokukovala. A akorát, že jsem teďka tady říkala, že mám balzámu dost, takže jsem si žádný nekupovala, ale určitě ho vyzkouším a dám vám o něm vědět, protože opravdu jsou ty Carmex balzámky hodně, hodně chválený. Takže už se těším, až vyzkouším, a je to ten z parfumací Sherry. Takže super, můžu zkusit Carmex. Teďka na léto se hodí, protože teďka si rty balzámu je opravdu dost docela, takže využiju. Další, co tady mám, je čaj od Teresky. Je to divoká višeň, sypaný ovocný aromatizovaný čaj. Píše tady, je libo čajík, no tak to se mě trefila do vkusu, protože na čaje jsem docela ulítlá. A jsem zvyklá každý večer si dávat šálek čaje, takže určitě vyzkouším a višňový bude určitě dobrý. Takže super, čajík. No, dál tady mám pecku od Dermakolu, tu si pamatujete z minulého, předminulého videa, protože je tady tvářenka od Dermakolu. Doufám, že se to moc nebude lesknout. Je to ta duo tvářenka, kterou jsem hrozně chválila. A je to, slyšela jsem, že letos letí krajky, co ty na to, tak to má Tereska pravdu, protože určitě vím, že sledovala video, takže já jsem ji tam hodně chválila. A tady k té jedničce, kterou mám, mě přibyl od tím číslo 3. A je to taková hodně
starožužová barva a ta druhá je, vypadá stříbrnej šimr a taková do fialova. Ale vypadá to zajímavě a určitě to vyzkouším a dám vám o tom vědět. Takže další tvářenka od Dermaklu do sbírky, to opravdu vítám, protože jsem si plánovala koupit. A dneska, když jsem byla s Terkou v drogérii, tak jsme potom pokukovali. Takže Terce moc děkuju za další přírůstek ke tvářenkám z tvářenek. No a jdem se podívat dál. Je, a teďka tady je produkt od OC. OC. A to teda mám opravdu radost. Je to mini verze na cesty a je to 3minutový zázrak, takže nějaká maska. Pěkný malý balení s australským Balm Mint. To je mátou. Voní docela hezky, takže to určitě ráda vyzkouším. OC jsem plánovala už hodně dlouho vyzkoušet a shodou okolností tam něco od OC najde i Terka v balíčku ode mě. Takže tady teda vlasový zázrak od této věhlasné značky. A dál. Tyjo, a tak z tohohle mám ohromnou radost, protože jsem tady našla ubrousky od Douglasu XL, XL Large, jak oni mají pojmenovaný ty XS, XL. Takže Tereska mě tady pořídila, koupila Douglas ubrousky, jsou hodně chválený, myslím, že i Lou o nich mluvila ve svém videu, že je používá a Tereska mi o nich dneska taky básnila, takže mě trochu navnadila samozřejmě, jelikož Douglas nemám nikde po cestě a jako do Prahy tak často nedostanu, tak ohromně vítám, že je můžu zkusit. Je to píše tady, že to je výborná věc na cesty, takže určitě vyzkouším a o těchto vám určitě vědět dám. Já jinak ubrousky nejsem moc zvyklá používat, teď jsem teda začala přes léto, ale jako nepíšu o nich samostatný články, ale tomuhle třeba věnuji ten článek. Takže ubrousky od Douglasu. No a ještě tady furt něco v té krabičce je, tyjo, to je úplně šílený, kolik tam toho je. Dalším produktem je lak na nehty od značky Moodlesone. Tak to teda Tereska si opravdu sleduje videa pravidelně, protože viděla určitě Senzabox, kde ten lak byl. A tenhle je teda opravdu v nádherném odstínu. Je to odstín číslo 118. Je to odstín číslo 118 Aqua Violet. A ta je teda úplně luxusní, já vám ho pak ukážu určitě zas na fotkách, ono to pořádně nebude teďka na té kameře vidět, jo, já vím, že to určitě nevidíte pořádně, ale je to úplně krásný metalický lesknoucí selak, který z jednoho úhlu vypadá fialově a z druhého úhlu vypadá spíš do modra a z určitého úhlu to jde i do hnědy, takže to je opravdu, vypadá zajímavě a jsem teda zvědavá, určitě ho vyzkouším, to už se těším na ten lak. No a pak tady mám ještě jeden produkt a to je teda od značky Urban Decay. Tyjo, no tak to je teda pecka. Opravdu to je mazec. Je to od značky Urban Decay a je to lesk narty nebo já to tady nevidím, nikdy napsaný. Každopádně je to určitě nějaká barva narty, to bude odstínem. Od značky Urban Decay, no tak to je teda úplně mazec. To opravdu klobouk dolů, protože teda to jako od Urban Decay nic nemám, mě ta značka přijde docela drahá. A i když Naked paletka by se mi líbila samozřejmě a chtěla bych jí, tak zatím jsem si teda nekupovala. A je tady napsaný od Terky, Naked palet to bohužel není. A vy smátej smile, ale jako jasný, že protože ta není vůbec levná. Takže to se teda podívám. Je to lesk narty, je to teda takhle jako tubička. A je to hodně zajímavá barva. A už to leze, už to leze. Je to taková, je teda hodně mastnej teďka, co jsem koukala. A je to taková dočervená barva. Taková hnědočervená. Takhle vám to ukážu. Omluvte ty náramky, dneska teď jsem přijela, takže jsem tak, jak jsem byla oblečená. Takže úplně teda opravdu zajímavá barva, zajímavý odstín. A prostě značka Urban Decay to mě teda v tom balíčku opravdu odrovnalo. Tak ho vyzkoušíme. A vypadá docela přirozeně a chutná po třešních, voní po třešních, to vám už můžu říct. Po višních, hezky to voní. Takže úplně teda mazec, lesk narty od značky Urban Decay. No a tu jsem teda na dně krabičky.
Ale musím říct, že jako teďka tady, jak to tady mám takhle pohromadě, tak taková úplně hromada věcí, tyjo. To jsem opravdu nečekala. Doufám hlavně, že Tereska bude mít aspoň trochu radost z toho mýho balíčku, kam jsem jí toho teda naházela všechno možný. A hlavně doufám, že se všechno bude hodit, nebo většina z toho bude hodit. Já jsem teda našla, ještě jednu zopáknu, XXL balení Douglas ubrousků. To je úplně super, strašně se těším, až je vyzkouším, protože jsem o nich hodně četla. Úplně největší pecka je prostě Lesknarty od Urban Decay, to hrozně ráda vyzkouším. Další peckou pro mě je teda tady ten zázrak od Osi. A pak tady mám lak na nechty od Models Own, bože, z toho mám hroznou radost, protože tato značka mě hodně láká. Ty laky mají úplně nádherný odstíny, tuším e-shop se jmenuje itgirl.cz nebo něco podobného. Odkaz vám pak tak hodím dolů. A mají tam opravdu ohromnou nabídku těch laků na nechty Models Own, jenomže oni nejsou nejlevnější, on stojí myslím jeden asi 180 korun. Takže jako jsem se trochu nechala zajít chuť, takže jsem ráda, že díky Terce, opravdu děkuju, že ho můžu vyzkoušet. To je teda takhle, pak super, úplně Carmex, ráda vyzkouším. To už je pět produktů, ke kterým bych jen tak nepřišla, který hrozně ráda vyzkouším, takže úplně super. Poraďte mi. Krém na ruce od značky Essence, tenhle už bych taky nesehnala, takže jsem taky ráda, že si ho můžu ještě užít. Pak je tady tvářenka od Dermacolu, to jsem prostě už teďka byla rozhodnutá si další koupit, takže super. No a pak tady mám teda na večer pěkně čaj a pro naše pejsky dobrůdku v podobě krekru pro psy. No takže úplně super, já opravdu nevím, co na to říkáte u toho videa, ale já z toho mám ohromnou radost. Opravdu teda věci, které prostě strašně ráda vyzkouším a jako na který se těším, až se začnu testovat, protože opravdu je to super. Tohle je bomba. Takže tolik asi teda k tomuhle videu, tolik tady v tom swapu. Když tak dejte mi vědět, jestli s něčím z toho máte třeba zkušenosti, jestli vám to vyhovuje, co třeba vy a tyhle ty ubrousky, protože jsem na ně slyšela a četla hodně chvály, takže mě napište, jestli třeba vám vyhovují, nebo jestli máte balzám a podobně. No a sejdeme se u nějakého dalšího videa. Mějte se hezky a zatím ahoj!